Otož každý kraj má svoje pověsti a i legendy. V našich Kotárech se praví, že v Voleských skalách šertovských, které jsou kdesi v kopce zažité, zlý Ogara Martin potom svou hroznou sudbu zanechal. A to je pravda. Galánku mám, děti chudé, po jarmarku dobře bude. Jehličí, netopíři, dobře mi to vypadá. Kam kráčíš, cizinče? Jak z nebe spadlé. Do vsi prodat něco prkének a i sošek vyřezaných. Jdeš pozdě. Cesta je samý kotár a bludné kameny jsou v rozcestích. Však koně nemám. Kraj znám a doma hlad. Prácu směním za můku, povidla sůl a hned budu placky jak ptáče. Slyším dobře. Lidečtí se třesou hladem jak osiky. Tak, pane. A teď s dovolením. Musím jít. Strach nemáš? A z čeho? Ze žáb a jiných lesních potvor? Z dukátů. Následuj mě a nebudeš litovat. Líbí. To je nádhera, panečku. To je rovnou poklad. Dej sem ranec. Dám ti něco zlaťáků. Přidej víc. Zlaťáčky tlusté. Tak, a myslím, že máš dost i na vraníka. Tu máš, prašivče. Tak ty si vážíš dobroty lidské, pas k děvče zákeřná. Zaklínám tě vůl slukovitou, jen dávný potomek tvých synů tě v moci má. V cestě však stojí mu velký boj osudu. Ale ty jsi jenom na hostýně a celou cestu.
Konečně na cestě, ty vole. Po dlouhé době vyvětra plano. Sice nevím proč, jedem právě na Čertovský skály, když se mi tam nevím proč nelíbí, ale čert to vzal. A tak za 3 hodiny uvidím Terezu. Terezu, mého mléka smetanu, s poprsím akorát dostanu. Jseš krasavec. Brunendek mám mít? No. Sloupky v nose, ale to se musí nechat. No, jinak. Jak borec. Čau, ahoj. Čau. Ahoj, čerťané. Co vy tady? Tyjo, postral se nám auto, přestože ho tezdával na servis, ale No takhle, já myslím, že přijede tak na čerťáky. to jsme taky mysleli, no. No já mám chtěl teďka psát, že jdu ještě za Terezou, no já do Valmezu, že přijedu zítra ráno. Čertěné, netrej partu. Jasně, jdeš s náma, basta, dělčina přijde na skály. To je jemná bytost, to je na ní moc fyzický. Jo, madam intelektuál. Postmodernistka. Nedá se uchopit. A tím pádem tady ta zastávka, že jo? No jasně. Takže bychom měli jít někde asi jako nahoru, nebo já nevím. Spíš na druhou. Tak jako, já si myslím, že tím směrem jako. No, tady někde. Potřebujete pomoc? Vidím, že máte nějaký zapeklitý problém. Je dobrý den, no my bychom se potřebovali dostat na Čertový skály, nevíte kam? Na Čertovy skály říkáte? Tak to musíte tady doprava, pak rovně, 3 kilometry nahoru lesem, 3 kilometry. po žluté. Ještě 3 kilometry. Tak jo, díky. Díky, naschle. A nezůstávejte tam na noc. Ozývají se tam divné zvuky a kopec je věčně v mlhách. Brďo. Jaký skály? Jo, dobrý. Tak co, jde na to? Jo, balíme nějaký věci. Ty kluci, mě tady asi chybí nějaká stránka, nebo co? Která stránka? Já nevím tady. Tady tohle. Tady tahle ta skála? No. No tak co, budeme lozit bez průvodce, no problém. Máme tu nějaký veselý turisty. Tak jdem lozit, ne? Jo, jasně. Ty vole, z ničeho nic začalo pěkně foukat teda.
Vypni na to preso. Voluj. Máš? Kurva. Super. Dobrá, no, můžeš! Já nevím kudy, je tady jenom malej borák. Zkus ten travers doprava. Tam to vypadá líp. Nemůžu ani prdel. Kolik ještě? 2 metry! Minimálně! Kdo seš? Neznám tě. Ale znáš! A moc dobře! Máš je v krvi! Čerte! Čerte, co se děje? Spustíme ho, bůj, co si mě. Bůh neví nic! Nejde to, čerte! Někde to musí být zaseklý! Nevidíš do svých kořenů, ale závistí a zloby je tam nasta pohár. Na každého jednou přijde. A teď si na řadě ty.